Kluzák je goa'ldské dvoumístné stíhací plavidlo určené pro boj ve vesmíru i atmosféře, které používá národ svobodných Jaffů, Luciánská aliance a v minulosti i vládci soustavy, pro které bylo nejplodnější lodí jejich flotily. Letoun je plavidlo ve tvaru půlměsíce s křídly stylizovanými do podoby ptáka. Křídla jsou zahnutá směrem dolů a jejich špičky jsou nejnižším bodem plavidla. Při uložení na hatak se křídla skládají, aby se ušetřilo místo. V kokpitu je místo pro 2 osoby. Na předním sedadle je pilotní křeslo, zatímco na zadním místě se ovládají zbraně. Jeden pilot však může dělat obojí. Kluzáky se pilotují pomocí velké červené koule. Přímé myšlenky a vyřčená slova zřejmě ovládají plavidlo, pokud se pilot tohoto zařízení dotýká. Kluzáky jsou schopné jak atmosférických, tak kosmických letů. Nevyužívají přímý tah, ale spíše inerciální pohonný systém, který eliminuje vliv setrvačnosti na plavidlo. To jim také umožňuje vznášet se. Maximální rychlost plavidla není známá, ale je schopno dosáhnout rychlosti nejméně 3,5 machů, i když existují náznaky, že je schopno dosáhnout vyšší rychlosti. X-301 byl dostatečně upravený kluzák a zemskou atmosféru opustil rychlostí přibližně 1 milion kilometrů za hodinu. Stejně jako většina vesmírných plavidel mají i kluzáky inerciální tlumiče, které pilota chrání před smrtícími G-silami. Zdá se však, že podobně jako stíhačky F-302 fungují při letu vysokou rychlostí na 100%. Ačkoliv k tomu nejsou určeny, mohou kluzáky létat pod vodou. Vzhledem ke své konstrukci potřebují kluzáky rovný povrch, na kterém by mohli přistát, nebo blízkou mateřskou loď, se kterou by se mohli spojit. Piloti mohou do kluzáku nastoupit buď tak, že spustí kabinu dolů, nebo klasicky nastoupí vrchem. Nejčastěji jsou uloženy v regálech se složenými křídly a spuštěnou kabinou. Při nasazení se spouštějí na startovací plošiny, odkud se vystřelí z lodi. Ačkoliv se častěji nastupuje ze stojanů, lze na ně nastoupit, i když jsou stále na vypouštěcí plošině. Výzbroj kluzáku tvoří 2 kanóny umístěné po obou stranách kokpitu na spodku plavidla. Jejich funkce je stejná jako u běžných tyčových zbraní, ale jsou mnohem výkonnější. Mohou střílet pouze v přímém směru a mají omezený dosah ve srovnání s pozemskými zbraněmi. Aby to kluzáky kompenzovaly, jsou vybaveny zaměřovacím počítačem. Jednotlivá štábní děla mají poměrně nízkou rychlost střelby, ale kluzáky ji mohou kompenzovat střídavou palbou mezi děly. Při zasahování cílů, které nelze zaměřit, jako jsou lidské cíle na zemi, jsou však kluzáky nuceny provádět nálety. F-302 se ukázaly jako hrozivé, protože střely mají větší dostřel než kanóny a bez jakýchkoliv prostředků proti nim se kluzáky často musely spoléhat na početní převahu, aby se dostali na dostřel. Jakmile se však kluzáky dostali na dostřel, měli větší životnost než 302, které často spotřebovaly svou munici v boji a museli se stáhnout. Kluzáky jsou také vybaveny externím reproduktorem, aby mohly terorizovat cíle výhruškami i přímou akcí. Jsou vybaveny skenovacím zařízením pro detekci jiných lodí, zatímco komunikace probíhá prostřednictvím malého externího zařízení umístěného na pilotově tváři. Poté, co Teal'c zahájil vzpouru proti vládcům soustavy, bylo do kluzáků nainstalováno návratové zařízení. Toto zařízení vyřadí všechny ovládací prvky a navede loď na domovskou planetu příslušného vládce soustavy maximální podsvětelnou rychlostí. Pokud se neaktivuje ve stejné sluneční soustavě, téměř jistě dojde k tomu, že pilot cestou zemře. Udajt byl otevřenou variantou kluzáku, který Ra použil na Abydosu k potlačení povstání vyvolaného Taury. Needle Threadle je specializovaný kluzák zkonstruovaný goa'ldy, který dokáže cestovat bránou podobným způsobem jako antický paddle jumper. Neumožňuje však automatickou navigaci bránou a byl zrušen poté, co se ukázalo, že jeho ovládání je příliš obtížné. Tato varianta se objevila u Apophisových sil. Byl mohutnější než standardní kluzák a jeho jediným známým konstrukčním prvkem bylo, že měl vlastní sadu transportních kruhů. Je také prokázáno, že byl schopen nést několik lidí, Chlorella a několik dalších goa'ldů.
Plavidlo se dokázalo fyzicky přeměnit mezi kluzákem a transportní lodí. Mělo obdélníková křídla, rozšířený kokpit a zasunutá tyčová děla. Tato řada kluzáků byla vyřazena z provozu a v době, kdy Taury začaly používat svou hvězdnou bránu, byla spatřena pouze jednou. Tak, toto byl celý rozbor goa'ulského kluzáku a všech jeho variant. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.